Ahoj, opět jsem vás doktor Z s dalším dílem ze hry si Survival Gloria Victis a my máme maso, ale nemáme vodu. To je to je super. Kolik čeho teda máme? 10 do 10 vody, to není špatný, ale si myslím, že budeme muset určitě něco posílat, to je špatný. My musíme postavit spoustu věcí asi. Jídlo máme tady, teď se nám udělala ještě krysa, chytila do toho, to by bylo fajn jí mít a potřebujeme odeslat věci, opravit a asi budeme obchodovat v noci. Takže ty kamaráde, kdo jsi zač, ty jsi ježiš. OK, takhle. Dobrá, ty jsi v pohodě, ty jsi jediný jeden z mála v pohodě, počkej, tak tam pojď dát tohle. Červení zeleninu, myslím, že jo. Settle trap, jo, zelenina, dobrý. Ti, co jsou červení, se půjdou napít, ti, co nejsou, tak půjdou dělat něco užitečného. Bastion, jak je na tom? Velmi špatně, nemají jídlo, nemají pití. Určitě, samozřejmě, nemáme nic, medicínu, je někdo nemocný, jasně. Pošlete tam ty cihly aspoň. Hele, to tam přidá dva, to je slušný, ty bláho. Zatím. Tak, ty pošli tohle. Hugone, ty se pojď napít, ty pojď sem, ty jsi to tam dál. Tak, velká debata se teďka strhla v posledních epizod o tom, ohledně toho, že proč jakože do těch věcí, kde to trvá nějakou dobu, nedávám víc věcí na nás. Proč jsem tam dal jenom vždycky po jednom kousku. Jo, proč tam tady to třeba zrovna teda jako konkrétně nejde a možná to nejde, protože mám jenom dříví, ale proč jsem nenaťukal víc věcí. Za prvý, do určitýho bodu, do určitýho dílu jsem si toho ani nevšiml, že to jde. Za druhý, jde to zrušit, nejde to zrušit. Já nevím, jak to funguje upřímně. Jestli to funguje... Počkej, proč nem... Jo, ono to není upgradeovaný, tak to budeme dělat železo. Jestli to funguje, jakože dám tam dva kousky, jakmile se udělá jeden, vyplivne to jeden, dělá to druhý, nebo jestli to vyplivne dva naraz, až se to dodělá všechno naraz, nevím. Upřímně mám radši kontrolu nad tím, kdy se co dostane ven a když najednou... Kdyby to trvalo jako celou dobu, nebo celý ty dva kousky, než by se to udělalo, a já si najednou po nějakým jednom rozmyslel, chci dělat něco jiného. A nemůžu, protože jsem to zasekal několika, třeba nejenom dvouma, ale třema, čtyřma kouskama něčeho, co už dělat takové výsledku nechci, protože jsem to našel, toho spoustu, třeba různě, že jo, vlákna konkrétně. No, našel jsem při jedné noci spoustu vláken, je super. Je skvělý, nemůžu dělat jiné věci, protože jsem si s tím zasekal. Tu sušičku, že jo, nemůžu sušit, já nevím, maso nebo něco prostě. Tak jo, radši si nechám otevřený možnosti s tím, že třeba to budu dělat po jednom. Ano, je to otrava, možná trochu plítvám časem, ale tak to prostě hraju. Tím bych to asi uzavřel. Žádné další komentáře ohledně, proč dávám jenom po jednom. Prosím, děkuju. Ta je velmi hladová, chudák Gwendolina. Gwendolina je velmi hladová po smrti svého Normana. Pojď vařit. Jo, počkej, no pojď vařit. Pojď cekat, pojď dělat dříví. My nemáme dříví. Nemůžeš vařit, protože nemáme dříví a tady potřebujeme dát tohle. Cihly potřebujeme dát, že jo. Cihly, nemáme dříví, ajajaj. Tak, ježíš, to jsem tam dal toho pravýho, který je zrovna pomalej. Ale no, snad to bude dobrý. Hele, zatím pojď asi možná sem, když mi udělá to dříví a udělej mi tohle. Tak, on dělá docela rychle, ty bláho. Ty pojď sem. A ty pojď sem. Co potřebujeme na spravení těch zbrojí? Nic extra, všechno máme. Všechno máme, ta voda je otřes, no, ta voda je fakt otřes. Co potřebujeme tady? Prkna. Prkna, železo, železo děláme. Dělej, ještě mi jednou navaření a pak budeš dělat prkna už.
Ty pojď sem, ty pojď sem. Ty mi udělej asi bandáž, minimálně určitě, protože jednak budou po boji zranění. A ty mi dělej cihly, protože potřebujeme dát opevnění. A ty mi pojď dělat tohle už. Tak, jak jsme na tom mimochodem, kdy přijde ten útok? Za dva dny, no ty kráso, tak máme co dělat. Tak máme co dělat. Mám já všechno, kromě toho železa, který se dělá, zítra by mohlo být, tak mám všechno. Tak, ty jsi udělal tohle, tak mi pojď vařit. Čtyři jídla můžeme uvařit, to je krásný. A můžeme převařit i vodu, ale to zatím asi dělat nebudeme, to si možná necháme. Čtyři jídla, tak. Ježíš, dobré jídla. Je paráda. Takže tohle. Hele, zelenina, OK. Ty se na to vykvákni asi a pojď sebrat tu zeleninu. Ty děláš tohle, pojď mi dělat i ty bylinky, já na to potřebuji tu vodu. Pojď dělat ještě dál bandáže, anebo počkej, krysí tu past, já jsem chtěl, že jo, ještě jednu. Já jsem chtěl ještě jednu krysí past vlastně. Yes, yes, very nice. Tak, ty pojď sem. Jasně, zelenina super. A ty pojď sem. Ty pojď sem. Chceme tam dát znova zeleninu. Bylinky jsou za dvě. Okay. Bylinek máme 14, zeleninu. Asi tam dáme ještě zeleninu, proč ne? Jasně, jdi to tam. Ty mi pojď postavit. Bla bla bla. Past na krysy. Já mám to armory můžu postavit, ty brá. No, jenže to myslím, že jde prkne. Já ty prkne potřebuju na ten trebušet, takže to tam necháme. Já nevím, jestli to tady má nějaký jako vliv na to. Upřímně, jestli jako, že je lepší dát to, ty pasti jako od sebe, nebo k sobě. Jo, hele, dáme jí sem, pač tady je docela blízko, tak nebude muset chodit nikam daleko. Udělej mi 6 prken ještě, tak. Super. Co tady? Kompostéru. Na kompostu máme co? Jo, to rotten food tam dáváme na kompost, ale to zatím asi dělat úplně nebudu. A tady potřebujeme na opravu co? 4 cihly. Ajajaj, a prkna. Ajajaj. Až mám jenom 3 vlákna. A hnus, tady jsem dělal i další, ale to je dobrý. Mikeli. Pojď pokračovat. Ty ses najedl, tak se pojď napít ještě. Je někdo zraněný mimochodem? Není, ok, dobrý. Já myslím, že dneska můžeme ukončit asi den. Nebo uděláme ještě ty prkna máme, dobrý, ale můžu dělat dál, proč ne, že jo? Proč ne, jako. Ono se to nestratí. Dobrá, tady potřebuju kotlík, tady potřebuju, ježišmarja, toho hodně, to máme. Tohle by bylo dobrý, asi nutný opravit. A jo, počkej, poslat věci, že jo. Jídlo, zbroj. Pošle bym 3 jídla. To by se mohlo. Jeden je nemocnej, si děláš srandu. Ok, pošli tohle. A já potřebuju, kde mám toho jednoho joudu? Tady jo, ten je tady, ok. Jsi unavený. Pojď sem a vyrob mi medicínu teda. Jajks. A tady mi dej pás, tam je zeleninu. Ok. Dobrý. Medicína, ty dvě vody, ty bláho. Ta voda, to je, to bolí. To bolí ta voda. Dobrá. Ta medicína trvá dlouho, ty bláho. Myslím, ono to nemá jako... můžu udělat ještě 4 tyhle, výborně.
Tak to udělej. A ty mi zatím pošli tu medicínku. Mají žížu, ale to já jako nedám, pánové, vám. Výborně. Jedny bylinky jsme našli v těch troskách, jo. Stříláš srandu. Pojď pro vajíčka. Okay. Ty si pojď lehnout už asi. Dvě vejce, super, okej. Okay. Tak jídlo teďka je docela dobrý, hele. S jídlem jsme na tom dobře. Všechno jsme teda poslali, ten se léčí, výborně, zbraně no jakž tak, zbroje jsme opravili, jediný meč, ale to musíme upgradeovat, na to teďka nemáme. 31 na 39 je hrozný. Děláme cihly nějaký, cihly potřebujeme... Děláme cihly, děláme železo, železo budeme mít hnedka, takže zítra opravíme tohle, to bude masakr. A my jdeme spát. Yes. Chci si brát něco, vyrábět něco, jakože lopatu, louč nebo něco? Asi úplně ne. Asi ne, dobrý, jdeme. Velmi unaven, spiv posteli. Mikkel, hladový, hele, ty budeš scavengeovat město, jasně. Hugo, ne, ty spí na zemi, ty jsi taková socka, ty bláho, já bych tě nejradši vyměnil za toho třeba dětka tam klidně, nebo... ne. Já nevím, Hugo je takovej jakože... trade. Počkej, já jsem chtěl obchodovat vlastně. Oh no. Shit. Ok, tak ty budeš scavengeovat. A Mikkel spí na zemi. On má lepší obchod. Ok, dobrá. Sem tady je ten obchod a vezmeme si všechny cennosti. A to vyobchodujeme. No, slightly bent and covered trust. Who knows what it like. Tady je někde, tady se dá někde něco odemknout. Já vím, nebo, teď nevím, jestli to bylo tady. Ale v tom předběžném přístupu jsme hráli, jsme byli tady, chodili ze začátku, pak sem. Ne, sem, pak sem a pak sem. A myslím, že tady byla někde brána k odemknutí pomocí klíče. A ono se to mění, že jo, samozřejmě ta mapa, ale mám takový pocit, jestli tady se to nedá. Tady se nedá jít. To jsme možná dokonce my, jako tohle z toho. Jak tak koukám, jsme to my? Já upřímně teda jako nevím, kde my jsme, jo? Jakože... To možná jsme my? Hm. Nevím. To je jedno, ale... OK. Chceme něco jiného ještě sebou? Asi ne. Dobrý. Bude muset vyměnit za ty cennosti. Co já chci ale vyměnit za cennosti, mimochodem? Co já chci obchodovat? Jestli budou nějaký zbraně, ideálně. Jestli bude voda, super. Zbraně, zbroje. Zbraně, zbroje, voda. Jinak jako jídlo třeba nepotřebuju. Ostatní věci úplně taky ne. OK, dobrý, ne, uvidíme, co má. Taky nemusí mít nic, že jo. Tak, šuptám s tebou. Rooftop, ok. A já jsem si spletl. Tady nebyl ten obchod, nebo... Wow! Oh no, on je tady ten obchod. A? Myslím, že to... Ok, ne, počkej, tady byl ten dědek, že jo? Který musíme... kterého jsme tak psychicky zničili. Tady jsou další eventy, já bych je měl taky projít někdy. ale k tomu se nemůžeme dostat. Tady se dá vykopávat ještě něco, ale to mi je teďka asi prd platný, to mi je jedno. Ono se, já se skrz to dostanu sem, ale proč se sem dostávat, že jo? Oh, vy můžete přepínat, ok. To ještě zajímavý by bylo vidět, jestli ta zelenina na těchto místech roste furt dokola. Jestli se obnovuje, myslím si, že ano. Tady to potřebujeme vykopat. A dál já nevidím, ono se to nedá posunout, ta mapa. Ona se dá jenom oddálit. No. Tady projdeme a... Nebo tady takhle vlastně, tady vyjdeme takhle. Tady někde projdeme tou bránou, vyjdeme sem, tady se vyhneme 3 milionům stráží a tady to vykopeme nějak, aby nás neslyšeli tady ty stráže a projdeme dál.
Takže teďka musíme jít hodně nahoru, což je problém, protože tady jsou velký stráže, takže to nezvládnu, takže jsem pěkně v loji. OK. Dobrá, takže to jsem tady pěkně jako zaslonil, já jsem se nevšiml, já jsem myslel, že ten obchod je tady. A on je tady v té zóně, kde jsou teďka zvýšený hlídky, že jo. Má smysl... Já mám pocit, že nemá smysl tam ani jít, ne. Ale už to kleslo. Už to kleslo, už to není červený. To snad dáme, hele. Jo, ok, já jdu blbě, ale. Jas. Holy shit. Já se nechci pohnout, protože mě uslyší. Ok. Jesus. Oh, what? Počkej, on jde ale dozadu. Já nevím ale jak moc jde dozadu, to je ten problém. Stihneme to? Že půl dne. Ten obchod bude muset stát za to, protože já tady už nestihnu nic projít. Jakože stát určitě nebude za to, ale co se dá dělat. OK, jasně, let's trade. Oh, zbroj, nice, cihly, oh, železo, maso, ty kráso, ty toho máš. A voda prý něco potřebuje, ty vole. Já potřebuji takových věcí od tebe. Ty máš tolik věcí, holka. Holka, bodrovoká, dej mi tohle. Počkej, to je broken. Oh, no, to je broken. Damaged light armor. Broken heavy armor can be repaired at the upgraded workshop. Trader doesn't want to sell the item. Oni to nechtějí, ok. Prodat. To zrovna tohle můžu opravit. Tohle zrovna můžu opravit. Tak cihly asi vezmeme, co? Schválně. OK, dva ku dvoum. Je to přesný? Je to takhle, jedna ku jedný? Opravdu? Nebo je tam nějaký? Hele, čtyři. Pět cihel za tři cennosti, OK. Co dál by se hodilo? Tohle to možná, abych to nemusel vyrábět. Cihličky. By mě zajímalo, jestli... Sušený maso bude určitě, jako by mělo být to docela dražší. Tam budou určitě jako nějaký desetinky, jakože každý ten předmět budou mít nějakou bodovou hodnotu. A jo, akorát to my to nevidíme. My prostě děláme jako směnný obchod. A já jako nevidím, že třeba tohle má hodnotu 1,5, tohle má hodnotu 0,75, jo, a bla, bla, bla. Když vezmu v potaz, že tohle je hodnota 1. Potřebuji já něco ještě, dřevo na otop je fajn, ale zbytečně možná kupovat. Fodr, tohle je hezký, ale já to nemám jak upgradeovat. Co jsme potřebovali na ten upgrade? Ty cihly? Ještě něco tam bylo potřeba, ne? To je 5 prken stále, ok, materiál je levný. Bych to možná viděl asi takhle, ještě něco vezmeme, ale ještě nějaký jako levný věci, abych nemusel nic dělat možná, nevím. Když vezmu tohle a odeberu to ty prkna,
Ok, to musím odebrat všechna prkna. Tak to vezmeme asi takhle možná. Můžu vzít ještě něco, aniž by je tady něco super levného. Hele, materiál. A co dřevo na otop? Jasně, dřevo na otop je super levný. Ok, jedno aspoň. A jeden materiál? Ne, materiál a dřevo na otop. Jo, tady budou určitý jako kategorie těch předmětů, že třeba materiál a dřevo na otop jsou největší šajze věci. Nejlevnější. Pak třeba, já nevím, normální dřevo, nebo pak prkna, nebo jo. To samý, třeba látka, možná asi látka, ne. A bude to nějak odstupňovaný. Za pět ceností si nakoupíme tyhle věci. To by asi šlo, vodu nemá, takže to mám smolíka. Asi takhle jako jídlo. Jídlo máme docela dobrý teďka, tak jídlo je v pohodě. Teď uvidíme, jestli se to mění. Jestli tam je nějaká variabilita v tom. Ok, leaf. Dobrá, a teď už se jenom musíme vrátit domů. Já počkám, až projde. On mě teďka slyší, takže já nebudu moc... To předpokládám, že to je jako sluch. Já nebudu moc jít teďka. Ok, dobrá. No, on tady projde docela brzo ještě jedna stráž. Jo. Já to můžu obejít teoreticky, že jo? No úplně ne, no. ale můžu se sem ještě podívat, zdali jsme tu něco nenechali. Že jsme tu něco nechali. Zatím, než vojde... Projde ta stráž. Můžu jít tudy, má? Sekeru jsem tu nechal! Holika, a kde jsem? Dopičkej, já můžu jít tudy, má? Oh, já můžu jít tady. No to je krásný, ježíš mankote. Ty vole, my jsme našli sekeru ještě, to je super. Tak, Golden Corner. U zlatého rohu. Tady jsme nic už asi nenechali, co? Jsme relativně blízko do toho bodu, tak můžeme... A tady můžu běžet už, to je jedno. Jasně, jít zpátky do hradu. Ještě to projdeme tady v rychlosti, jestli jsme tu fakt něco nenechali. Tady je tohle to... Ta vnitřní část... Nebo vnitřní část. Dvě cenosti, nice. Bylinky a... Ty krásu, takový věcí jsem tady nechal. To jsou taky ty věci, které ze začátku třeba úplně nutně nepotřebujete. Ok, běž domů. Počkej, kam? Kudyma jde on? Kudyma chtěl jít? Kudyma se tam nedostane. To úplně nefunguje. Ono to bude sice jako blíž. Ale on se tam nemá jak dostat, že jo? Ok, jako... Poměrně úspěšná věc, až na tu vodu teda, bohužel. Nakonec. Počkej, já jsem to ne... Wow! Ten obchod se neuskutečnil. Co jsem udělal? Co jsem neudělal? Já jsem udělal nějakou blbost. A ne... Ne... Ok. Prčíc. Jak to, že se neuskutečnil? Ok. My nemáme zase vodu. To už je druhý den po sobě, co nemáme vodu. Já nemůžu převařit vodu, protože to potřebuje tři, a já nemám ani tři, do prčice. Ach jo. Tak se pojď napít. Opravíme trebuši. Ty krásu, tak to mě jako docela nakrklo upřímně. Věříte to? Věříte mi to, že mě to nakrklo? Mě jako nakrklo extrémně, mě to nakrklo teda. Wow, to je hlasitý. Oh shit, to je hlasitý. OK, to je hlasitý. Proč je to tak hlasitý?
Jesus. Tak ty bláho. A co můžeme dělat ještě? Tyhle, upgrade je brutál drahej. Improve construction allows more efficient water collection, ok. Upgrade je brutál drahej. To je dost random, no, to collection. Opravit tu sekeru musíme. Oni mají hlad, mají žízeň. 30, tam to kleslo, ne? Doprčit. Tak. Oh no. Oh no. Jo. Podělat tohle. Ano, doručíme sekeru, neboj. Ty mi pojď uvařit tahle jídla a ty pojď doručit tohle. Nikdo je nemocnej, že jo? Dva jsou nemocný. Tak tohle. Tohle. Raz, dva a tři. Všechna tři jídla tam doruč. Tak, send. Cool. Dobrá. Co můžeme dělat tady? Jenom tohle, ok. Ty kráso, tak to je voprus, ale pff, že se to neto. Achichouvej. Tak, pojďme. To je hotovo, ty máš odesláno, dobrý, to se dodělá, to se zvedavě, jestli nám to zvedne tu sílu, teda máme 33, no. To je slabý, ale voda není, to je hnus. Cihly už moc nemusíme dodávat, pač už jenom jednu teda. A zbraně by to chtělo, ještě zbroje by to chtělo, luky, ty vole, to ani nevím, že se dá dělat nějak, crafted in the armory, jo, no to nemáme. Teď by bylo dobrý asi se podívat teda na tu armory, co všechno já potřebuju na to. 18. den, ty kráso, no. Držíme se zuby nechty. Prkna, spoustu prken, ok, spoustu prken, tak podělat prkna. Držíme se zuby nechty, lepší to už nebude. A... Jo, no, hele, to se opraví, opraveno. OK. To je hlasitý, proč je to tak hlasitý? Proč je to tak hlasitý? OK, tu sílu jako takovou to nezvedlo. Já se obávám, jestli náhodou ono to nebude chtít nějakou samozřejmě munici, že? No, tu nemáme. Co tam budeme dávat? Jako prase nebo slepice nebo jako jo? To by mě zajímalo. Podr máme, to nemusíš vyrábět. Ach jo, hele, běž se napít, poslední naše voda. Doufáme, že zítra oba kolektory něco chytěj. Je to aktivní pouze během bitev, to je jasný. Ale chtělo by to jako tady na tyhle, tady jsou nějaký šutry, ale oni vám občas, jak po vás střílejí oni, tak oni vám jako občas hodí nějaký šutry, jo? Oni tady přistanou a hromádky a vy to můžete rozebrat a dělat z toho šutry, ale to jako jenom někdy. Ale to se nám udělalo, to je super. Jasný, tak co tam chceme dát? Bylinek už máme taky málo. Tady... Já jako, jasně, já tady můžu dát víc těch bylinek asi. Ale jak jsem říkal prostě. Já nevím, jestli to suší
všechny najednou, nebo mi to vyplivne ty dvě usu... Tady to bude sušit asi všechno najednou. Co když se najednou rozhodnu, že nechci sušit čtyři, ale chtěl jsem jenom dvě, protože jsem dalších, já nevím, x našel, že jo? To je... Není v tom rozdíl, jako jestli budu sušit dvě nebo čtyři. Pro mě, upřímně, nevím. Přemýšlím zeleninu, a zeleninu nemusíme sušit, maso nemusíme sušit, po jednom. A nic tím sušit nemusím, no, takže... To je to. Sušáku máme možná moc. Když oni trvají dlouho, takže... Tam není ani žádná výhoda, jakože by třeba za dvě byly... Jich bylo pět, jo? Ne, ne čtyři, ale pět, nebo... Prostě něco takového. Necháme to takhle. Hele, to bude konec asi. Konec dne. Videa ne, protože se to nějak natáhl podivně, takže musíme dojet ještě noc jednu. A... Jo, ok. Konec. Nazdar bazar. Bum, bum. Dobrá. Tak jo, poslední bylinka. Nebo poslední bylinka. Poslední sušák. Dáme. Bylinek máme málo. Nazdar bazar. Jasně. Bude útok už. Klidně takhle, Mikkel půjde scavengeovat. Oh no, počkej. Enemy lines. Vy dva půjdete enemy lines, ty půjdeš spát a ty půjdeš scavengeovat. OK. Tak. Co teď? Co teď a co potom? Pravděpodobně... Kurňa, teď já si nejsem jistý, můžu odsaď sem? Oh shit, teď já nevím. Můžu odsaď sem? Nebo musím odsaď? Kurňa, teď jsem si, teď si to nedokážu vybavit. Oh no, asi jo. Když tak to projdu tudy... No, ty bláho. Půjdem na jistotu. Já půjdu na jistotu. Asi nejsem fakt... Teď mám jako v okno, nejsem si jistý. Je to asi jo, ale tyjo, nebyl jsem si jistý vůbec. Ach jo. Víte to? Aj... Člověk neví. Nějakým bagnul zvuk. Počkej, můžeme tam teda? Jo, je to tam, ok, jsem debil. dneska válím, ty bláho, dneska válím, dneska je to super. Dneska je to pecička. Ok. Tak to tady prozkoumáme. Jde nahoru nebo kam jde? What the f... OK. Dneska válím, dneska mám víc štěstí než rozumu. Dneska nemám rozum žádnej, mám štěstí jenom. OK. Oh no. Oh no. Oh fuck. OK, já jsem to chtěl jenom zkusit. Je těžce zraněný. Smrtelně zraněný mimochodem. Oh no. A je. Já jsem to chtěl jenom zkusit.
Jednu sekeru z něho, okej. Výborně. Tohle díl, tohle výborný díl. A jo, ještě vyberem tohle a můžeme jít zpátky. Nepotřebuju ale nějakou vodu. Jak? Extremely bad condition, not suitable for most tasks. Okay. Ještě tohle, ještě, tam nebude voda, do prčic, tady taky nebude voda. Ten event už nestíhám, nebo jako možná stíhám, ale... Tady bude dřevo, že jo, jenom... tady jde voják nahoře. Milion dřeva, super. Paráda, paráda. By mě zajímalo, taky uvidíme, jestli si to teda budu pamatovat, jak fungujou stráže. Tady, v tom smyslu, že jsme ho zabili, bude tam chybět na té své obchůzce, či ho nahradí někdo jiný příští noc, že jo? No vzhledem tomu, že jsme navýšili hlídky, tak asi ho nahradí někdo jiný. Ale okej, můžete porazit jednu stráž v boji takhle na blízko. Jo, můžete porazit takhle jednu stráž. Jako brutálně vás to semele, ale můžete. Pff, Jesus. Ah, knowledge is the key, achievement, dneska dva achievementy, ještě jsme měli nějaký guerrilla warfare a tohle. Prepare for using the trebuchet by scoring 4 points in scouting before battle. Oh, wow, jsme dostali achievement, že jsme se připravili na použití trebuchetu ziskem 4 bodů v průzkumu před bitvou, takže to je důležitý, než použijete ten trebuchet prozkoumat, ještě poslat ty lidi na ten průzkum. To jsme udělali, já jsem to udělal teda jakože náhodně v podstatě, protože jsem si říkal tak nějak v duchu, jaký to má smysl, když stejně oni útočejí, že jo, teďka, tak lepší potom spíš, ale ono evidentně to má nějaký smysl. No, každopádně, tohle bude pro dnešek všechno. My začneme příští epizodou tím útokem a jo, budeme doufat, že Mikael nezemře, budeme doufat, že nezemřeme žízní a budeme doufat, že se přežijeme aspoň do 20. dne, respektive, že nás nezmasakrujou při tomhle útoku, protože je to, všechno je to špatný, bolí se to, je to špatný, všichni tady zahynem. A jo, pro dnešek všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.